vás lidi, já se jmenuji Fiala CZLP a máme v Minecraftu krásný západ slunce, takže se můžeme podívat. Já mezi tím řeknu, na co se dneska podíváme. Takže se dneska podíváme na trampolínu. V předchozím videu jsem taky točil trampolínu, ale tady je trampolína, která vás vymrští více a je to takový, já tomu říkám, trampolína druhý způsob. Takže si ji společně postavíme si ji přesně za ten okamžik, až spadne slunce. Takže máme krásný západ slunce. Krásně to slunce zapadá za hory. Teda nevím, kam zapadá, když tady ten svět je nekonečný, ale to je jedno. Takže nám slunce zapadlo a, jak jsem říkal, až zapade slunce, dáme se do toho. Takže to vypadá takhle. Takhle to vypadá. Bude to myslím, že to je složitý, ale vůbec to složitý naopak není. Jo, takže za chvilku si řekneme proč. Takže jestli se okolo nás spustí a... Tak pardon, tak takhle to nemá dopad. Jo, já jsem si dělal těličko, omlouvám se moc. Ještě víc než tam ten, to jste si už mohli všimnout. Asi si celé všimne. Takže teď řekneme, jak to dostavit. Takže budeme k tomu používat TNT, redstone, tlačítko, bedrock a vodu, nic jiného. Takže si uděláme jako tady. Si uděláme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bloků. Tady už uděláme 6 bloků, 2, 3, 4, 5, 6. Tady uděláme taky 6 bloků. A tady uděláme samozřejmě jenom 5 bloků. Takže máme takový čtverec po 7 blocích, jako máme tamhle. Tam to bylo po 5, tady to je po 7. A část taková je, že my si sem taky úplně doprostřed toho šance najdeme vodu. Ale kdybychom sem dali víc k tomu, než kdyby to bylo zahraničení celý. Stejné na jeden blok. A bude to vlastně vypadat takhle. Samozřejmě nezapomeňte měl špatně, tam jsem jeden vynechal, jeden blok, takže je celý takhle krásně máme takhle TNT a když se připravte. No, takže kdybyste hráli na přežití nebo hardcore, tak už byste byli dávno vrtví, takže já už se učím a budu hrát na přežití, tak až padnu do vody. Takže já vám děkuji pozornost, doufám, že jste se učili, doufám, že jste se podívali i video na trampolínu z pevného způsobu. A já nevím, co k tomu dodat, takže uvidíme se příště a čau.